Tak, já vás zdravím, přátelé, já jsem zase mistr od jehel a nití. A v tomto videu si představíme všechny pomůcky k šití a začneme šít. Říkal jsem, že budeme šít na papír. Na bílej papír. Černou nití. Ručně. Takže. Ještě šít nebudem. Teď si něco řeknem. Takže. Nítě. Tohle je černá nit. Tohle je bílá nit. Pardon, já s tou kamerou tady mrcasím, já vím, ale ten úhel se mi nějak nelíbí. Tak. Bílá, černá nit. Ona to není jenom bílá a černá nit. Černá nit. Je obyčejná šicí nit. Můžu ji použít kamkoliv, na cokoliv. Jo, můžu s tím přišít knoflík, můžu s tím šít na šicím stroji, můžu s tím něco ručně zašít, vyšívat s tím knoflíkový dírky, sešít s tím dvě látky do sebe. Jo, všechno možný. To je klasická šicí nit. Pak jsou nítě, jsou nítě barevný, jsou jinak silný, jsou knoflíkový nítě, jsou nějaký, já nevím, jaký všechny nítě. Silný, slabý, pevný, pružný. Prostě, jaký si vzpomenete? Slabý, silný. Jaký si vzpomenete? Ale jsou to klasický nitě, se kterýma se šije. Jo, tu nit někam zašiju, prostě. Jo, vemu kus hadru, přišiju na to knoflík, nebo na kabát si s touhle nití přišiju knoflík. A už s tím nic nedělám, nechám to bejt. Nechám to bejt, ať si to dělá, co chce. Jo, tohle není žádná nit, která by se musela pak ustřihnout a přešívat. Ani bohovi. Ale jednu tady takovouhle máme. Tohle je bílá nit. Je pěkná, že jo? Ale pozor. Touhle nití se taky šije. Ale šije se s tím pomocně. Je to takzvaná pomocná nit. To znamená, odborně se jí říká stehovací nit. Stehovací nit, to znamená, že se nastehuje ten materiál, který chci šít. Když chci šít něco na šicím stroji, nebo můžu klidně i v ruce, jo, i když v té ruce si to sám nastavím, jo, ale na tom šicím stroji tam už to půjde hůř. A když mám také dvě látky, tak si je vemu, našpendlím touhle nití stehovací,
neboli zkráceně stehovka, tady je to napsaný. Stehovací nití. Si to nastehuju předním stehem, ten se taky bude mučit. Tím začneme právě dnes, předním stehem. Se špendlím nastehuju, vyndám špendlíky, dám do stroje tuhletu nit, klasickou šicí nit, tady by to mělo být něco o tom napsané. Jsou z různých materiálů, jo, přírodní, umělý vlákna, já nevím, co všechno. Tyhle ty šicí nitě, tohle to je většinou na přírodní bázi asi a stačí malinko škubnout a ta nit se přetrhne, jo. Tady za tu nit v některých případech musíte rvát buldozérem, abyste ji urvali. No, takže představte si, že máme sešpendleno, nastehováno. Ve stroji máme tuhle tu nit. Vytáhneme špendlíky, dáme to do stroje, bu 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 bu. Sešijeme, odstraníme stehovací nit a máme sešito. A to je celý. To je celý. To je celý. Našpendlit, nastehovat, sešít na mašině, odstranit stehovku, buch a mám ušito. No. Takže dál. Krejčovská křída. Používá se, když chci někde něco namalovat nebo označit. Jo? Když si chci prostě někde namalovat, že to potřebuju, já to namaluju tady na tu nit, že tady potřebuju udělat střih. A už vím, mám černou látku, a už vím, že tady, co je ta čára, musím udělat střih, ona je tak křivá, jak prdel teda. Krejčovská křída je vyrobená z takového materiálu, aby ten materiál šel vyprat. Jo? Takže žádný ředidlo nebo já nevím, nějaký neodstranitelný složky tam nehledejte. Je to z materiálu, myslím, že je to mejdlovej materiál, že to jde vyprat. A ještě to možná vyčistí to oblečení. Nebo tu látku, kterou peru a mám ji označenou tím hadrem. Nebo tou křídou teda. Melu blbosti. Jehly na šití. Máme mnoho druhů jehel. Nepřeberný množství máme jehel. Jsou prostě nejtenčí. Tady byla taky nejsilnější, už tady asi není. Jo, takováhle střední velikost. Tady mám jednu vohnutou, protože jsem ji asi používal nejvíc, nebo jsem si někde za něco vzal a vohnul jsem ji. Jo, tady mám prostě různě střední velikosti jehel. Jedny jsou tlustý, tenký, silný, slabý. Záleží, jaký s nima šiju materiál. Jo? Když budu šít do nějakého měkkého materiálu, do třeba papíru, tak s tím bohatě si vystačím touhle jehlou, touhle slabou jehlou. Možná ještě slabší bych si vystačil. Ale když budu šít nějaký tvrdý materiál, nějakou silnou látku, jo,
a vzal bych se na to tuhle tu jehlu, tak ji tam zvohybám a už si nikdy nic neušiju. Už si nikdy nic neušiju. Střední velikost, šlo by to pořád hůř, ale šlo by to zase líp, než s tou tenčí. Jo? A když si vemu tu nejsilnější jehlu, tak s tou to půjde taky. Ta bude mít větší špičku, bude víc ostrá a bude právě stavěná tyhle ty silný materiály. Pokud nemám tuhle tu nejsilnější jehlu a mám jenom tyhle ty slabý a střední, tak si s nima taky vystačím, ale musím mít u sebe ještě nějaký klaště, kterýma to budu vytahovat, protože rukou to neuděláte. Další věc, navlíkátko nití. Navlíkátko na jehly. Já ani nevím, jak se s tím dělá. Možná ho vyzkoušíme třeba. Třeba na to přijdem. Že takhle a protáhne se to. Nevím. Tak. A tady máme špendlíky. Já mám ty nejobyčejnější špendlíky, který mají malou hlavičku, takovou, jo, takovou malinkatou hlavičku. Pak jsou špendlíky s velkou hlavou, jo, s takovou korálkovou bych mohl říct, možná se tomu možná i říká korálková hlava. A má to i tu hlavu barevnou, jako korálky barevný. Proto se tomu říká korálková hlava. Jo, líp se to za to chytá. Já mám tyhle ty nejobyčejnější, bohatě mi stačí. Jsou to špendlíky, se kterýma připínáte něco do nástěnky ve škole, ve školce. Pic, nějaký obrázky nebo samolepky nebo já nevím. Tak. A co teď? Jdeme šít. Tak. Vyberu si nějakou v rámci svých možností jehlu. Máme s malým očkem, s větším očkem, jo, s nejmenšíma očkama. Každá jehla má i jiný očko. To je úplně... Jo, jedna má malý očko, že se do něj ani... Jo, záleží podle toho, jak chci šít silný materiál a jak budu používat silnou nit. Podle toho si zvolím jehlu. Já budu šít papír a budu šít tenkou nití. Touto nití. Takže ideální je jehla s takovýmhle relativně velkým očkem. Může být trošku větší, ale uvidíme, že se trefíme taky. Tak. Takže, když něco šiju, mimo předního stehu, přední steh, se šije na jednoducho. Na jednoducho se šije přední steh. Když dávám nit do jehly, tak si utáhnu asi tak zhruba 60 cm dlouhou nit. Vidíte, už jsem musel použít větší sílu na tohleto. Tak. Tak já si použiju světlo kamery jako... Můžu si ji takhle? Takhle ji taky můžu takhle vohnout pěkně, aby se mi netřepila. Ono se to rádo třepí, pak je to hodně nepříjemný, pak se tam člověk nemůže dostat s tou nití do té jehly, to určitě někteří jste zažili.
No, kdyby se člověku neklepaly ruce, tak by to bylo lepší. Zkusím se naučit navlíkátkem. Zkusím použít navlíkátko, jestli přijdu na to, jak se s tím dělá. Já jsem s tím v životě, držím to prvně v ruce, teda navlíkátko, jo. Já teda fakt jako prvně v ruce, teda. No tak, tam vles. Není ono. Tak to uděláme obráce, prvně do jehly. Pak tam strčíme tohle. Tam vzali jsme smesku. Ha? Prvně do jehly? Provlíknout, vytáhnout. A já v tom hledal vědu. Tak, máme navlíknuto. Teď to budu šít, jak se říká, proti kozímu vocasu. A nebudu to šít na jednoducho, budu to šít na dvojito. Protože ve většině případů my budeme šít na dvojito. Na jednoducho je tohle, že jedna část nitě je dlouhá a druhá část nitě je krátká. To je jednoducho. Na dvojito se šije tak, že jsou obě dvě strany nitě stejně dlouhý. Jo, to asi by stačilo, tak nějak v rámci svých možností. Nejsem nikde u soustruhu, aby to muselo být na desetinu milimetru. Takhle si to namotám kolem prstu. Takhle si jim zahejbu, uvolním to od toho prstu. A takhle tímhle tím palcem si to takhle sruluju na konec prstů. Tady prostředníčkem, takhle a přitáhnu. Pro ty, co to nepochopili, si můžou to video s tím videem přetočit nazpátek a můžou. Akorát, že tenhle uzel se mi teda moc nepovede, teda mně se tyhle ty uzly moc nepovádějí, teda. Pravdu musím říct, teda. Že mě se v těch uzlích jako fakt nevede. Ale dobře. Přiznám se, umím lepší, ale tenhle se mi nějak nevydařilo. Tohle to není úzel, to je mašlička pomalu. Ale dobrý. Jdeme šít. Vždycky uzel dáváme na stranu rubovou. Právě proto mě nijak nemůže rozhodit, když ten uzel je udělaný takovýmhle způsobem, protože mě to vůbec nerozhodí, protože je na rubové straně. Není to vidět. Tak. A přední steh je, jak jsem už zmínil, že se jede jenom dopředu. Takže zapíchnu. Doufám, že mě vidíte všichni.
Tak. Si takhle k tomu stoupnu. I když u šití by se mělo sedět, já si tam sednu, ale nevím, jestli mě uvidí kamera. Takže takhle. Jo, vidíte, ten uzel tam teda hodně straší, ale dá se to ustřihnout potom. Ne přímo uzel, prosím vás, jo, jak ustřihnete přímý uzel, tak už vám to vypadne. Uzel musíte udělat tak silný, aby neprošel látkou, což je někdy těžký. Jo, člověk si udělá takový malinkatý uzlíček, aby to bylo hezký, aby to nebylo vidět. Pak najednou veme jehlu, nit, ují, a uzel mu projede látkou, protože je moc malý. Jo, tak lepší je takováhle šmodrchanice. Tak. Ona se pak šmodrchanice ustřihne, zbyde jenom malinkatý uzlík. Tak. Můžu jezdit takhle, pak zapíchnu zase vokus dál, záleží, jak chci mít dlouhý stech. Buc a mám první stech předního stehu. Další. Ježiš, to je moc vedle. No, to je taky křivý. Zase dopředu. A zase dopředu. Já budu dělat takový větší stehy, ať jsme rychleji na začátku, ať tady nestrávíme 200 let kvůli jednomu stehu. A nebo taky můžete, když to chcete mít rychle, tak nemusíte píchat dolů, utahovat zase nahoru, utahovat zase. Každý píchnutí utahovat, ale můžete dělat tohle. Že prostě takhle zapíchnu, tady dole to by to tam taky muselo zůstat zapíchlý, tady dole to vohnu. A takhle to zapíchnu do té jehly, do té látky. Pak vyjedu rovně. A mám skoro dva stehy hotový. Udělám bum. Udělám bum. Udělám bum. Udělám bum. Musel bych taky jet rovně, ale nevadí. A během chvilky já mám ušitý tři stehy na jeden ráz. Jo, takhle. Teď uděláme takhle. Buc. Tak, a když zakončujeme, tak děláme to, že uděláme jako, že chceme šít stech, ale uděláme to na rubové straně. To znamená, že si jednou píchnem. Teď to otočíme a můžeme to píchnout do látky, zase zpátky. Jestli to budu dělat dobře. Takhle můžeme píchnout zpátky do látky. A tady nám zbylo takový očko malý. Uděláme si takovýhle očko. Vidíte všichni, jo? Vidíte očko. Tím očkem já provlíknu tuhle nit, jenže když udělám tohle, tak mi vznikne tady. Ne, takhle je to špatně. Začal jsem dobře, udělal jsem to blbě. Zmařil jsem to blbec. Tak počkejte, tak to uděláme takhle. My jsme teda matlači. Takže tady mám malý steh poslední. Najedu si takhle pod ten steh.
takhle si tady udělám uzlík. On se to trhne, on to je papír, ale udělám si tady takovejhle uzlík. Se mi moc nepoved teda. Nějak se mi to nedaří dneska v tom šití teda. Dneska bych... Tak. Ta je to škaredice, ale vidíte, že máme škaredici na rubu a škaredici na rubu. Jo? Tím pádem, když mám na sobě, dám příklad. Představte si, že tohle, počkejte. Tak. Takhle to utrhnu, protože jsem línej jít pro nůžky. Představte si, že tohle je nějaký, já nevím, košile, tričko. A který jste si vy zašili. Kdyby tohle byla lícová strana, tak se vám každý vysměje. Tak s takovouhle ušitou košilí byste nešli asi ani na balkonci sednout. Ale když tohle bude lícová strana, tak ta už vypadá líp, že jo? Ta už vypadá líp, že jo? To vošklivý, nepovodený je právě skovaný. A to je právě ten důvod, proč se na rubovou stranu dávají uzlé švy a přehybá se okraj látky. Jo? Když něco takhle budu šít a tady ta látka, taky se setkáme s látkou, která se třepí, ona to dělá převážně z 90% každá látka, také se bude třepit a tady bych já tu látku vzal a přišil jí takhle k jiný látce, tak tady akorát budou čouhat chlupy a nebude nic držet. A když jí takhle vemu, takhle jí přehnu, ještě jí přehnu jednou, takhle tu hranu nejlíp takhle. Takhle přehnu třeba půl centimetru té hrany, pak vohnu další, asi třeba centimetr klidně, záleží, jak to situace dovoluje. A teď to sešiju. Tak tady mám krásnou hladkou stranu, která nikam nepřečuhuje. Můžeme vidět názorně. Podívejte se, tady je to rozpáraný, zašmodrchaný, jo, padají z toho nítě, jo, a umíte si představit, jak by na vás lidi koukali, kdybyste tuhletu chlupatici měli na lícový straně. Kdyby tohle viselo někde v krámě ve Vejroze, tak ani byste si to nekoupili, ani byste se na to nepodívali. Jo, a to je právě to, že tady oni přehli tuhle látku, právě tady je ta látka jiná, že jo, ale tady vidíme, takovouhle látku úplně stejně i tady zevnitř. A to je právě ten důvod, že ten rukáv je o centimetr, centimetr a půl zkrácený. A ten centimetr a půl kouká tady vevnitř. A je to právě sešitý, aby se to nerozpáralo. Tím pádem, když já mám na sobě takhle rukáv, tak ani nevíte, že se vevnitř v rukávu párají nítě. Jo? Protože říkám, kdybyste tohle měli na lícu, tak by si to nikdo nekoupil. Tak. Tím si myslím, že bychom asi skončili se šitím, nebo ne s kurzem, prosím vás, abyste si nemysleli.
ne s kurzem. Kurz ještě pokračuje. Kurz šití ještě pokračuje, protože my se budeme učit potom. Zadní stech, obnitkovací stech, a ještě se budeme učit skrytej stech. Skrytej stech, já vám můžu říct, že se šije obloučkovou jehlou. Ale protože obloučkovou jehlu já nemám. Mám tady jednu vohnutou, ale to neznamená, že je obloučková. Takže budeme šít rovnou jehlou, ale dá se to taky. Dá se to taky. Dá se to šít taky, jde to blbě, ale dá se to šít taky, skrytej stech, rovnou jehlou. Ale hlavně budeme používat tyhle tři základní. Přední stech, ten jste viděli dneska, zadní stech, ten uvidíte příště, a obnitkovací stech. Obnitkovací stech se používá právě proto, aby jste si vlastně zahladili hranu látky, aby se netřepila. Jo, můžete si ji také zašít obnitkovacím stehem, tím si ji stáhnete, aby se netřepila. A nebo to můžete udělat teď, jak jsem vám to ukazoval, tu látku dvakrát vohnete, půl centimetru k centimetr. Vemete šitičko a sešijete to. Buď a máte vymalováno. A je to tak, máte vymalováno. Takže přední stech, zadní stech, obnitkovací stech. To se budeme učit. Pak se budeme učit přišívat knoflíky. A poutko. To je celý naše ruční šití. Až tohle to budeme zvládat, tak si ušijeme už nějaký výrobek. A pustíme se do šití na šicím stroji. Takže zatím zdravím a ať vás to šití baví a ať si z tohohle kurzu vezmete nějaké ponaučení a nadále se tomu hodláte věnovat. Zdravím.